płacę tak nie za wiele. Gdzieś tam chodzi. Tady se nechce učit, zlobí. No tak si jít, vem si jít. Tak učit, tak Tak učit. Lásko, mě se zamotaly její vlasy tam. Já už se budu učit. No a já se. Vidíš to? Je to tam. Tady. Ten je ještě volnej. Nemůže se tak nezbírat nebo Yeah, yeah, yeah.